odjížděl ráno z domu sem do Prahy ano. a teď zase vracím domů. Ano. Autobusem, no jo. To je celkem logické, tak já vás nezdržím, jenom bych se stručně zeptal, tady mám pár poznámek. Co jste všechno v obchodním domě nakoupil? No tak já jsem nakoupil tedy různé, bych řekl, všelijaké takové různé zboží. Zboží. Ano, a já se právě zajímám o to, jaké zboží jste nakoupil. Jaké, aha. Ano, jaké No zboží. tak já jsem koupil hlavně dárky. Ano. Já jsem totiž prodal motorku a tak jsem to vrazil hned tu motorku do těch dárků. Víte, No to se nám nemusíte svěřovat. Nás by jenom zajímalo, jaké dárky jste to vlastně koupil. Jo, jaké myslíte? Ano, Aha, jaké? ano. No tak to vám můžu říct, já jsem koupil hlavně tedy vánoční dárky. Nezlobte Teď se. před Vánocema vánoční. Já nechci naléhat, pane Nemlíčko, a jestli byste to nemohl říci přesněji. Jo, přesně myslíte, Přesně, no to no. já vám můžu říct přesně, ano. Ano. No tak přesně jsem koupil něco manželce, něco dětem a taky něco vnoučatům jsem koupil. No. To víte, jsou Vánoce. No. Různé dárky prostě. Různé, ano. Mě by právě zajímalo, udělejte to kvůli mě. Jaké různé dárky jste Jo, to- jaké? Aha, no Ano. tak jak říkám, různé vánoční dárky to byly, víte? Já jsem, ano, poněvadž já totiž velikonoční věci zase kupuju spíš před Velikonocí. S tím já se tady nezdržuju nějak. Tak že jsem si nevybral někoho jiného, no to je jedno. No, půjdeme na to jinak. Ano? Pane Lemlíčku, co pak máte tady v tom balíčku, kdybyste to takhle ukázal? No tady mám dárek pro Karlíka, víte? Až to víte, musím mu taky něco koupit, je mu 5 let, víte, a ještě věří na Ježíška. Ano, věří No tak- na Ježíška, no jo. to je úžasné. A co pak mu ten Ježíšek přinese? No, to bude překvapení pro něj. Co myslíte, až ten to uvidí, jakou ten bude mít radost? Ano, No, až jo. uvidí, co pak? No tady ten dárek, jo. No, ten už se těší na Ježíška už od podzimu. Ano, jsou to děti, všichni se těší, ale prosím Ano. vás, v tom je asi nějaké autíčko, že? Ne, autíčko už dostal loni. Aha, Víte, no, jo. loni dostal autíčko, No. a letos? No letos už žádný auto nedostane. On mi to stejně hned rozbil, tu, víte. Co tedy ale dostane letos, pane Lemlíčku? No tak dostane hodně. Něco ode mě, něco od manželky, víte, a od syna taky dostane hodně. No, prosím vás, ale tady v tom balíčku, Ano. co pak je tady v tom balíčku? No- Tady je co? No to je právě, jak to je dárek ode mě tohle, jak říkám, no, jo. Pane Tak, Lemlíčku, prosím vás, udělejte to kvůli mně. Nechcete to rozbalit, že bychom se přesvědčili, jestli vám zabalili to pravé. Ne, mě jde autobus, já musím jet. Právě, Takhle se nic nedovím. Kdybyste aspoň nám řekl, jestli jste nakoupil v obchodním domě podle vašich představ. Podle představ vašich. Podle představ myslíte? No, No tak představte si to. no. Kalhoty krásný pánský, víte, konečně, moderní kalhoty konečně. za 60 korun. A košile nádherná, moderní, víte, za 40 korun. Jo. A představte si to rádio japonský, víte, transistorový rádio, takový to dlouhý za 350 korun. Neříkejte, a kde? Ale kde? Nikde. Já vám jenom říkám, představte si to. To by bylo, co? To by bylo, No, no. tak já už musím jít tak na shledanou, No, na shledanou. pane televizor, na shledanou. Dobrý den, pane Čvančara. Jej, dobrý den. Je to možný, že vy ještě žijete? No, jak vidíte, no. A co vy, já už vás neviděl. No, nechcete si přisednout? Ale jo, to víte, já jsem stejně nějaký naběhaný, ucaprtelný takový, víte, naběhaný jsem, Jo, bolí mě nohy, no jo. To jsem rád, že vás vidím. No jo, to je... Jak se vám vede pořád? Ale no tak to víte, no já si nemůžu stěžovat, no. No to rád slyším, že si nemůžete stěžovat. No. Já nemám komu, víte. Aha. No.
Slyšte, to už je ale doba, co jsme se viděli naposled, víte? To už je to. Já tenkrát bejval ještě ženatý, myslím. No jo. Vy jste taky bejval ženatý? No jo, to vy nevíte. To já nevidíte to. No jo, a sice s mojí manželkou tenkrát. No jo. No s kým jiným taky, že jo? No. Jo, už si vzpomínám, s tou vdovou, že jo? S vdovou? A jo. Ale jde s vdovou. Já jsem zůstal po svatbě naživu přeci ještě. Ale to já vím, já myslím jako, že před svatbou byla vdova. Ale před svatbou nemohla být vdova, že jo? Žena se stane vdovou teprve po svatbě, když zemře manžel. A já jsem